Jeden čin je víc než tisíc letáků. Bajvidlák 8. března 2024. Moto. Víte, co mi řekl ten kluk, co před Strakovkou vysypal tu fůru hnoje? Neudělal jsem to kvůli sobě, ale kvůli všem českým zemědělcům. Nemluvte o mně, ale mluvte o Green Dealu a obilí z Ukrajiny. Ano, tohle mu rád splním. Ještě včera existovali hodní a zlí zemědělci, ale dnes už existují zase jen zemědělci. Stačila na to jedna fůra hnoje, jeden odvážný čin jednoho odvážného zemědělce, který se zákeřně vmíchal do pokojného protestu a všechny zradikalizoval. Rázem jsou pryč všechny keci vládních spin doktorů, rázem jsou pryč všechny nálepky, všechny rozvracečské fráze redaktorů České televize. Rázem skončila vlídná maska Fialy i Výborného. Jeden skutečný čin a všechny propagandistické keci vládních agentur ztratili platnost. Najednou už premiér ani ministr nepředstírají vstřícnost, kterou se snažili oddálit protesty co nejdál do jara. Vzbuzovali zdání pokroku, který pak zazdili a pak znovu a znovu. Mysleli si, že to mají zmáknuté, že na těch traktorech sedí hlupáci, které si povodí jako ovce a pak s nimi vymetou zem. Mysleli si, že kombinací cukru a biče protesty rozmělní a účastníky zastraší. Tolikrát už jim to vyšlo. Stal se ale pravý opak. Tak dlouho žvanili o kolaborantech a dezinformátorech, tak dlouho lhali o dotacích, tak dlouho mávali dopisy v azbuce, tak dlouho bezostyšně dezinformovali o zemědělství i zemědělcích, až se ucho utrhlo a naštvali úplně všechny. Teď se jim všechny ty lži, podrazy a sviňárny vrátí. Najednou všichni v téhle zemi vidí, že vláda má místo srdce břicho a místo duše tlamu. Najednou jsou doležel i pýcha na straně zemědělců, protože kdyby nebyli, byl by to jejich okamžitý konec. A pochybuju, že se vrátí na své původní pozice. Už to prostě nejde. Už jsou také my zemědělci. Najednou spádly vládní masky a pod nimi je licoměrnost, falešné sliby a křivé charaktery. Najednou Fiala křičí, že chtěl zemědělcům přidat 2 miliardy, ale teď už jim je nedá. Jen škoda, že jim to neřekl před 14 dny. Ale premiérský hysterák, to nevidíte každý den. I policie si udělala zářez. Zmlátili jednoho účastníka tak, že ho musela odvést sanitka. 10 na 1 jich bylo. Demokracie, vole. Tedy jen pro libodémo. Na ostatní lidi patří demokratická přísnost a evropský hodnotný obušek. Šíří se nepotvrzené zprávy, že onen demonstrant policejní pomáhání a chránění nepřežil. Pavel Hřeporjec Novotný zase požadoval, aby na zemědělce naběhli četníci i z bajonety. A samozřejmě by zemědělce prý potřebovali válku. Myslím, že je to krásná tečka za vládní pravdou a láskou i za rokušanovými debatami bez cenzury. Jeden čin. Vysypete před Strakovku obsah premiérova mozku a rázem vidíte, kdo na které straně stojí. Nejde totiž být trochu pro Green Deal a trochu proti němu. Nejde být tak trochu proti bezcelnímu dovozu obilovin z Ukrajiny a zároveň být pro. Každý protest je vždycky protivládní a vždycky protipolitický. Protože nakonec bude jakoukoliv změnu prosazovat zase politik. Nejde být se zemědělci a zároveň s vládou, která 2 roky pracuje proti ním. Nejde mít pochopení pro arrogantního ministra, který slibuje, ale rozhodně nekoná. Nejde hledat vstřícnost tam. Nemám dovoleno zveřejnit jméno toho frajera, co to vysypal, ale ono to během pár dní stejně prosákne. Ale navždycky už bude první, kdo měl odvahu. Měli v situaci, kdy se policejní šéfové chovají jako čistokrevní gestapáci. Měli v situaci, kdy jsou mediální hnojomety namířené a veřejnoprávní Goebbelsové využívají jakékoliv špíny a jakékoliv lži. Měli i přesto, že bude popotahovaný a budou se k němu chovat jako k nepříteli státu. Měli, i když mu bylo jasné, že se otevře chřtán mediálního pekla. Zemědělci už to zažili. Už je to nepřekvapí. Když se odvážil první, odváží se i další. Když mohl jeden, mohou všichni.
Když se jeden ukázal být chlap, jak se patří, nezůstane sám. Vedle odvahy nejsou ty vládní evropské hodnoty vůbec nic. Vedle obětavosti neobstojí pětikoaliční pokřivené charaktery. Odvaha je všechno. Odvaha mění svět, odvaha vítězí, odvaha směřuje. Takových hrdinů je nám zapotřebí. Další dlaně se sevřou kolem vidlí a volantů. Další muži vstanou z gaučů, odloží popcorn a kolu a vydají se na náměstí. Další lidé se stanou občany a půjdou splnit svou povinnost. Už nebudou jen my zemědělci. Brzy budou i my dopravci, my oceláři, my učitelé, my odboráři. A nakonec budeme my všichni. Jeden čin je totiž víc než 1000 letáků.